Náš výlet dnes začíná v obci Držková na Valašsku, která dříve patřila k panství pánů na nedalekém Lukově. Autobus nás vysazuje u obecního úřadu a hned naproti se nachází Muzeum dřevěného porcelánu. Tam také míří naše první kroky. Toto soukromé muzeum, které bylo otevřeno v roce 2011, zachycuje historii obce Držková a především dříve hojně provozovanou podomáckou výrobu dřevěného nářadí a náčiní, lidově též zvanou dřevěninu či dřevěný porculán. Expozice je umístěná v kopii salašnické stavby, v kolibě a obsahuje originální nástroje i hotové výrobky, které svědčí o důmyslnosti a zručnosti těchto podomáckých výrobců. Součástí muzea je i kopie roubené zvonice z nedaleké Vlčkové a soubor včelích úlů, takzvaných klátů. Z Držkové se vydáváme nejprve po modré a pak po červené značce do obce Vlčková. Míjíme pastviny a chatovou oblast a po 2 kilometrech scházíme do malé obce se 400 obyvateli. Vznik Vlčkové je opředen pověstí o statečném panošovi, který se dokázal postavit smečce hladových vlků. Zachránil syna svého pána a ten mu z vděčnosti daroval celé údolí potoka Kameňák. V něm byla vystavena tvrz, kde se panoš Vlček usídlil a kde po čase vznikla osada. Procházíme kolem kapličky s vyřezávaným křížem a míříme stále po červené do kopců nad Vlčkovou. Rozcestí na Písečném nám říká, že k dalšímu cíli našeho dnešního výletu, k hradu Lukov, je to už jen kilometr. Cesta vede po příjemné hřebenové trase a my se necháváme opájet nejen krásnými výhledy, ale i sladkými šťavnatými lesními plody. A to už přicházíme k hradu Lukov, jehož počátky sahají do první třetiny 13. století. Hrad byl v této době v držení královské koruny a pak, od poloviny 14. století, na dalších 200 let byl majetkem mocného rodu Šternberků. V době česko-uherských válek byl hrad dobyt a vypálen vojsky uherského krále Matyáše Korvína. Rozsáhlé poškození hradního opevnění se stalo podnětem k významné přestavbě a rozšíření hradu. V roce 1548 hrad získali Nekšové z Landeka, za jejichž držení došlo k rozsáhlé renesanční přestavbě a přizpůsobení tehdejším požadavkům na pohodlný život. Nekšové byli dobrými hospodáři a tak se jejich panství významně rozrostlo a zbohatlo. Není proto divu, že poslední dědička rodu, Lukrecie, se stala středem zájmu mnoha urozených kavalírů. Jejím druhým manželem se stal o něco málo mladší, neobyčejně ctižádostivý šlechtic a pozdější významný vojevůdce Albrecht Václav Eusebius z Valdštejna, kterému po její smrti v roce 1614 spadl do klína rozsáhlý majetek. V dalších letech už nastal postupný zánik hradu. Lukov se v době 30leté války stal několikrát centrem povstání Valachů proti Habsburkům.
Slibný průběh pacifikace odporu na Valašsku zvrátil švédský vpád na Moravu na jaře 1642 a obsazení Olomouce. Švédové bez boje získali i hrad Lukov, téměř 3 měsíce tady měli posádku a když odcházeli, vyrabovali ho a zapálili. A i když byl od té doby v držení několika šlechtických rodů, postupně ztrácel na významu, až byl na konci 18. století opuštěn úplně a stal se zdrojem levného stavebního materiálu. Od roku 1983 tady probíhá takřka nepřetržitě archeologický výzkum a v roce 1987 byla zahájena postupná památková obnova. Z hradu pak zamíříme po červené značce dolů z kopce do centra obce Lukov. Dnešní 6-kilometrový výlet končíme u zdejšího domova důchodců. Tady nasedáme na autobus a vydáváme se kam? No přece, na další výlet.